Tak? Ne, vezmi ten klíč, děkuji. děkuji. Děkuji, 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 ano, já si to zasloužím, děkuji. Tohle je všechno, co jsem kdy chtěla. Obětovala jsem všechno, to je skvělé. Můj život je teď kompletní. Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji vám všem, díky, že jste přišli na můj koncert, hádám. To asi nevšimněte, démonické hlasy je součástí vystoupení. Tohle je tvůj velký den, Laylo. My. A můžu, můžu dělat něco jiného mezi tím? Co tady máme? Balkon. Okay. Relax. He will call now. Každou chvíli zavolá. Center of Systems. Hmm, tak to je skvělý. Ty se po mě postarej. To bude moje auto. Moc pěkný, moc pěkný. O, ano. A proč mám baterku? Šéfe, já nevím, kde mám telefon. Šéfe, promiňte. A tohle je můj telefon, je bílej, jsem se trochu nechal zmást. Ahoj Lilu, tohle je Arny, jsem tvůj manažer. Gratulačky na tvoji nový smlouvy. Víš co, to se stává jednou za milion, bráško, tohle to je úplně skvělý. Jsem za tebe šťastný, hlavně když se tebe dostanou hodně peněz. Yes. Dám tomu moje všechno. Je tohle, to, tohle, je velká zodpovědnost a musím podepsat smlouvu tak velkou, jako je tahle. To je skvělá. OK, pravidlo jedna. Udělej úplně všechno, co ti řeknu. OK? Prostě věř. OK, dobře. Druhá věc. Tohle to je smlouva s Diablem, bráško. Jo, tohle není normální smlouva. Všechny tvoje sny se vyplní v rámci dnu. Chápeš? Ale Budeš vidět věci, slyšet věci, nejsou reální. Prostě je ignoruj všechno v pohodě. Ty démoni a duchové, který se tě snaží pomalu sežrat a zabít, vůbec si jich nevšíme a všechno bude dobrý. Temný postavy budou za začátku trochu děsí a pak se na ně zvykneš. Snažil jsem se 38 let dosáhnout, kolik mi je? 38 let se snažil dosáhnout tohle, takže nějaký duchové a démoni mě fakt nedostanou, bráško. Hodně štěstí, děkuji, já vím. Stačí udělat všechno, co mi řekne. Tady máme klíč a temný obraz, který popisuje moji čistou smrt. Door of Dreams. OK, obtain kontrakt, podepiš kontrakt, udělej rituály a vstup do, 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 do snových dveří. Zní bezpečně, když to řekne. U jablíčko! To si vezmu, chrousty, chroust, měmi, měmi. Halo? O, podivné, ale dobře. Takže, co mám teďka dělat? Mobil si beru sebou, ten si už nechám asi. Temné postavy nesmíte vnímat. Duchové, kteří se mě snaží zabít, nesmíte vnímat. A ah, takhle můžu odemknout. Tak jdem, jdem podepsat smlouvu letí. No a bydlím v příjemném prostředí, je to tady moc hezký. A trochu matoucí. Tohle všechno součástí mého baráku. Lezu cizímu člověku do baráku právě teďka. Je tam. N ano. Ano. Ano, prosím. Ně někdo mě šepnul do uška, mám pocit. Temný stín mi nezabrání v této smlouvě, ha? To jsem moc nepromyslel, ale co? Ta, ta nebylo úplně domyšlený. Co máme tady? Světlíčko, jo, to je dobrý. A já, tajemství tvojí budoucnosti se schovává v tvý ty je. Jsi zodpovědná za svoje vlastní štěstí. Pokud budeš očekávat, že ostatní tě udělají šťastnou, budeš vždycky sklovaná. Jo, jo, tak jo, to je velmi motivační. Nevím, jak otevřít. Hmm, to by mohl být trošku problém. Schovává se něco tady v temném koridoru z červeného světla? Dobrý. Nazdar, ráno. Jak se máš? Čiluješ, Chilluješ? Ptáci jsou chytrý, ptáci mě děsí. Když si pamatuju váš obličej, po pět let snad si pamatuju váš ksicht. Trošku, pro mě trochu... Brm. Tak na to si dám brumíka. To bylo moje auto, ty spratku. Co to jako bylo tohle? Hej, o, oh, hej. Tak zase opatrně. Zase moment. Temný stíny a všechno takový, to já zase jako chápu, ale narážet mi do auta není úplně hezký. Kde jsou moje klíčky? Můžu házet se svým polštářem. A šéfe, já nevím, co mám dělat. Hmm. A completed as dialed. Tohle je moje oblíbené víno. Uh, Erkil Poirot dva, dva, 1987. Velice uzrále. Tady jsem byl. Tady jsem byl. A tady moje klíčky nejsou. Proč je tady všude? No ne. Všimli jste si toho, že nikde není záchod, že ne? Nechci se ptát na to, co je v tom kýblu. Jo, sekáček. V skutku, dobrá pointa. Žádné mrtvé tělo zatím. Babalon mě úplně nezajímá, nebo zajímá. Můžu si s ním kopnout, tak leď. Piu. Papa. Ne, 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 je tě, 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 tě. Eh. Bají. Mě štěstí. O. Já můžu sebrat věci. Jo. Pum. Jsem si jistý, že nechci jako dělat do basketbalu, protože to by mi možná šlo o kousíček líp. Tak buď jsem úplně slepý, nebo úplně blbej. Tak jo. Vlezeme, vlezeme do dalšího čas, do další části baráku, to nebudeme řešit. Kufřík. Potřebuju to rozříznout. Jo, mám tě. Kamera. Press free to take photos of memories. No, to mi nepomohlo, popelníček, jen tak pro dobrůdku, flaštičky s pivíčkem, jen tak pro dobrůdku a klíčovo auta. Nějakým podivným způsobem. Ten Co tady? V temnotách zakázaných koridorů se objeví podivný stvoření. A trojkou teda můžu fotit, jo? Fotit fotečky. Tak jo. Shakey shakey. Nic tam není. Develop photo for memories. Tady jsem začínala. Tohle byl můj výhled ven. A zbožňovala jsem to tady. Šejky, šejky. Trošku tmavší, ale pořád moje vzpomínky. Nová Tesla, nevím. Moc krásné, moc hezké. Můžeme jet. Pojďme podepsat smlouvu. Tak jo. Já si tuhle práci zasloužím. Pracovala jsem tak dlouho, abych dostal tuhleto možnost. A nikdo mi ji nevezme, ani démon. Ten mi ji teda dá. Ale chápeš tu pointu, chápeš tu myšlenku. No, a tady to je. Pojďme to udělat rychle. Jo, ja, jo, ja, jo, ja. já to zvládnu. Podepsat smlouvu, udělat podivný rituál, najít cestu do baráku, samý hezký věci. Tady, se, tady, je ten barák, kde jsem podepsal smlouvu s Devodem. Však to znáš. Perfektní. To popisuje tak nějako moje pocity teďka. Červené a vyděšené. Tak jo, šéfe. Ariu, sledujete někdo? A no, já nikoho nevidím. Čekej, zkusíme to fotnout. Uvidíme, jestli máš pravdu. <tějí> <tějí> Vyvolat fotku. Takže. Um, je to trochu tmavé. Nerozpoznám. Easy a easy, tudy ne, zamkčeno. A ding dong? Nemusíš počkat, až otevře. Ale jo, počkej. šefe šéfe, Jsem tady podepsat smlouvu? Smlouvička čeká. Podívej, šéfej, zase, zase, jako opatrně, jo. Já vím, že ty jsi mě sem pozval a všechno je moc hezký a všechno je skvělý a že máš podivný děsivý klíče. Aha. Ok, zelené světlo. Pro mě je velmi červené. U bazénu to nebude. Tohle dveře nejsou. Ok, za někam se dostáváme. Tohle dveře taky nejsou. A tohle jsou ty Mm hm, tohle jsou ty dveře. Jo. to jsou oni. Dobrý, já je jenom zavřu. Šéfe, šéfe, pěknej guláš. Šefe. Find a way to open the living room door. Tak jo, to je tady, že jo. A zimička, to je v pořádku, zima nikomu nevadí, není dobrý. Chtělo rozházím knížky po varáku, doliš čumě a O, ozdobné fotky, možná z dětství, oh well. A, ozdobné fotky, možná z ospělosti, oh well. O, já mám jít sem. Tyhle dveře jsem trošičku přehlédl malinko. Uh, tady se necítím dobře, šive, jste si jistý, že tohle je váš normální barák, tady bydlíte, ale ej, hey, můžeš se ohřát nějaký dobrý. Uh, nazdar, kámo, jak máš? si máš? No podívej se na sebe. Čucháš něco v mikrovlnce? Nějaký kvalitnější hamburger? burger? Když, když, chvilku počkáš, tak ti možná seženou něco dobrý, jo, kouknu do ledničky. Dej mi vteřinku. O, je tu chléb. Suchý chléb, můžu si ho vzít? to jsem sněd právě, prostě tak? Tak jo, dobrý. Se, se říkám, že ty halucinace možná budou z menší otravy jídlem, spíš než tedy jako z podivného rituálu. Bucket full of water. O. Praško. Hele, kámo. Ratatuj. Povídej. Je to tady prokletý ratatuj? že se otvírají a zavírají ratatuj, co uděláme? Ne, já teďka nechci dělat polívku. Tady nejsme kvůli vaření. Oh boy. Ne, je to pokračuje někam. Garáž. Tak jo, barvičky. Jo, jo, chceš to tady natřít? Na fialovo, ha? To bude vypadat skvěle. Co to je? H fuse is needed. That's easy. What do you mean that's easy? Velmi ne easy. Pojďme, můžu teďka technicky za to zhasnout ten krp, I guess, A tam dostanu nějakou dobrutku? Pokud mě něco rychle nevyděsí. Jo, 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 jo. Jo, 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 No, jo, já tam... Vodičko. Voděnku, kliky, klik. Pup. Co jsem se udělal? To nic neudělalo. Proč to nic neudělalo? Můžu to zase jenom zpátky a vytáhnout to ven, ale nevidím, že by to něco udělalo. Ah, zajímavý mechanismus. Bráško, tak zase hele. Já si pustím televizní program. Hmm. Cool zprávy. Explore the second floor, come on. Říkal ti, nemáš se bát těch tajemných postav. Nevšímej si jich, nemluv s nima. Nedejchej. Vidím na svoje auto, zatím dobrý. Dokud na něj vidím, tak to znamená, že mám únikový prostor. Tajemný postavy, nevšímej si ich, neinteraguj s nima. Zasně zas televizi. Nemluv s postavama, neexistují, nemůžou ti ublížit. Podepiš smlouvu, nemůžou ti ublížit. Jsou to jenom vedlejší účinky určitých smluvních podmínek. Dobrý, modré dveře, zamčené dveře. Hmm. Mm -hmm. Bílé dveře, odemčené dveře. Ty jo, ale tady to máš hezčí než já. Ty máš i vlastní záchod. To já jsem neměl. Tak to vidíš, jak si žiješ. No Záchodové monstrum nějaké? Nemůžu spláchnout. To je možná ten problém. Taky zamčený. He, he, he. Hej, hej, hej. Pěkný, vrány jsou moc pěkně nakreslený. A. Dobrý. Žádné děsivé věci se nemusí dít. Můžem si pokecat v klidu. Za temným oknem nic není. Dveře jsou zamčený. Je někdo tady? Potřebuji něco ostrýho, abych to zničil. Oh, come on můžeš být trochu víc specifická, pomoct mi malinko. No, tím jsem, myslím, prohledal celý druhý patro. A tak zbývá ještě, ještě úplně nejvrchnější patro, kde určitě neumřu. Uhu, nazdar. Hej, bráčko. Cool socha, chceš mi něco říct? Povíš mi nějaká tajemství, jako třeba, kde najdu další klíč? Neschováváš ho někde pod robou? Hmm, nemá ho. Uh, pěkná taška, tu bych si možná koupil vzal, zamrážko. To mi neřekneš, co? Hm, no jo. Začínám být trochu znervozněn. Co vy, co mi na to řeknete? Hm, nic mi neřekneš, co? Dekogon. Konkrét, tak jo, tady se opravou budovy. To je skvělé. Obrázek narovnáme jenom. O, děkuji, ale to je sladké. Dobrý. Nic. Nic se neděje. Je, yeah, to, to, že tě sleduje v pohodě, toho si nevšímej. Uh, feel her watching me. Obrázek, moc pěkné. Symboly. A nějaký krásný věci. Někdo mě sleduje. Ale mám klíč. Nevím od čeho. Mám klíč od... Od něčeho. A, ah, tady mám klíč od Children's Room. Tak jo, máš děti. Kolik jim je? Na jakou chodí školu? Daří se jim dobře, známky všechno v pohodě? Jo, já, já vím. Ale mít děti je těžký, že jo? Musíš dávat pozor na to prostě, aby, aby, se dobře vzdělávali. Musíš přemýšlet nad tím, aby, aby měli i dobrý podmínky prostě doma, že jo? Pokud nemáš hezký pokoj, tak bude to dítě smutný a bude brečet. V skutku, já souhlasím. Další, nazdar, Já. No. A. Jo. číslo dva, viděl jsi to? Moment, ty jsi mrtvej. Ty hajzle. Tak zase, OK, tak zase pozor. Ublížil ti? Ty jsi mu ublíž. Ty parchante. To zase jako pozor. ej, wow, wow, wow. To jsme si nedomluvili tohle. Ale mě zabít můžeš, ale zvířátkom se neobližuje. Teď už se tě nebojím, teď už jsem na tebe naštvaný. Teď jdi dopryč. Co tady máme? Nice. Two fuses to go. Noise, two fuses. A kde najdu ty další klíče? Od něčeho? Co to máme? Klíč od drawer. To bylo... A um... Moje paměť už neslouží tak, jako dřív. Drawer. To bylo tady. Right? Já to v okno vidím. Nedělej to! Tamhle je duch! Ok, to bylo trochu trapný. To mě zas tak moc nedostalo. To mohlo být trochu lepší. Tady si to odemknem. Tak. Ne, vezmi ten klíč, děkuji. <tějí> <F> <tějí> ty, ty hovaře, ty hova, fakt čeho, To mi projelo páteří normálně. Kabinetky. What do you mean kabinet? Proč to má divný vzor? Kabinet? Jaký kabinet? Kabinet, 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 kabinet. Dole někde? Já vůbec nevím, o kterém kabinetu teďka mluvíme. Ale hra nepřestávat. Parchante. Mm. Mm -hmm. Tak jo. Tahle hra ti dostane na jednu stranu, protože to je furt něco. To je fakt jedno za druhým. Kabinet, kabinet. Kde byl nějaký kabinet? Jo, to nevím. Na to se nedával dost pozor. Měl jsem si to vyfodit do těch vzpomínek. Možná. Kabinet. To musel být teda v tu chvíli ve druhém patře nebo v garáži možná teoreticky ještě. Počkej. Tohle to nejsou správné dveře. Tohle jsou ty dveře. Ano. Nedělej to. Co si děláš, proč ne? kabinet. Je hey, obrázek zdarma. Tak jo. Tak to je kabinet. Další fotka. Broom. Jo, ok, ale tohle to je creepy. Teď tam bude. Dobrý. Mm, -hmm, ratatuj tu podívej. Ne, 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 ne. Sekera. Nice. O, mm. Oh, on je Proč je blíž? Mm. Já tam dám tu fuzu jenom. Tak jo. Kterou máme? Dčko. Perfektní. Šopni ji tam. Nemůžu, musím kliknout přímo na to správný. Fuzle. Nice. Skvělý. Mm. mm, -mm. Ty víš, že nechceš. My jsme mohli být kámoši a všechno mohlo být dobrý. Nech mě být. Jestli se pohneš, tak ti takovou vrazím. Nepohnul se. Umřel jsem? What? Thanks for playing. Tak dík. Black within. Jo, okay. Tak jo to bylo něco zajímavého. Já doufám, že se vám tohle demo líbilo. A tak jo. Zatím se mějte hádám. Babaj. Bye, bye.